Krásný dobrý den, vítám vás v dnešním dalším videu. Pokud mě neznáte, jmenuji se Eva Paclíková, jsem koučkou vztahu a osobní transformace. A už je tomu dnes 7 let, tuším, co se snažím pomáhat nejenom skrz svá videa tady na YouTube, ale i skrz své programy, koučinky, ale i knihy v dnešní době a e-booky. A je tomu asi už 5 let, co jsem vytvořila 30-denní e-mailovou výzvu, což je kurz na 30 dní, jak už napovídá samotný název. A tímto videem bych vás ráda do 30-denní e-mailové výzvy pozvala, protože ji opět vypisuji od roku 2017, zhruba 2x ročně, záleží. A jedná se o e-mailový kurz, takže každý jeden den po dobu 30 dní ode mě dostanete do své e-mailové schránky e-mail s úkolem, někdy videem, někdy cvičením. A je to taková zábavná, dejme tomu hra, je to zábavný způsob, jak se začít více zbližovat s tím, s tou silou, které říkáme někdo zákon přitažlivosti, já často mluvím o zákonu předpokladu, v podstatě se začnete více spojovat s vesmírnou energií tak, abyste začali ve svém životě vidět změny, abyste začali věřit i sami sobě, protože my tvoříme skrz své myšlenky, skrz své pocity a vesmír je pak ta síla, která podle toho, co jí zadáme za úkol, dá se říci, nám pomůže vytvořit ten konečný výsledek našeho přání. Není to o tom, že vesmír je ten vševědoucí dědeček, který ví naprosto přesně, co chcete, který vám pošle to, co má nebo nemá být. Je to o tom, že vy musíte aktivně pracovat se svojí myslí a vytvářet to, co chcete zažívat. To znamená, vy jste tím hlavním aktérem ve svém životě, který má moc změnit svůj život a určovat, jaký osud budete mít. Já sama osobně nevěřím na osud, nevěřím na nějaké předpovědi, tohle je mi dáno do vínku a takhle můj život bude vypadat. Já osobně věřím tomu a proto vedu i vás, mé klienty, tímto způsobem. Věřím tomu, že my jsme opravdu tím Bohem ve své realitě a záleží pouze na nás samotných, jaký osud budeme mít, jakým směrem se budeme ubírat my a tedy náš život. A cílem této e-mailové výzvy, tohoto kurzu, je vás, dá se říci, nastartovat. Myslím si, že je to kurz nejenom pro začátečníky, kteří něco málo vědí o zákonu přitažlivosti nebo nějakým způsobem se s ním snaží pracovat, ale nevědí úplně přesně, jak na to. Ale myslím si, že i pro pokročilejší z vás, kteří prostě chtějí nějaké vedení a chtějí se do toho trošičku více opřít. Já sama čas od času se přidávám k výzvě a sama ji dělám i pro sebe, aby jsem se opět nastartovala. Často to dělám právě takto na začátku nového roku. Takže tímto videem jsem vás velice ráda pozvala do tohoto kurzu, který nyní vypisuji, který brzo bude začínat. Všechny informace o tom, co vás bude čekat a kdy odstartujeme tento kurz, najdete dole pod videem. Já vám přeji krásný den a budu se na některé z vás těšit opět v tomto e-mailovém kurzu. Mějte se krásně jako vždycky, happy manifesting.